děláš? Co jako? Nech toho, Davide. Mark Davis tu bude každou chvíli. No fajn, Pleasantvilleský maraton začíná v 6:30. Ty to nechápeš. On přijde sem, k nám. No a co? Můžete se dívat nahoře. Nahoře? Ha, nahoře. Že tam není stará. Bože. Bože. Davide, uklidni se. Televizi můžeš pustit i bez toho. Ne, to nemůžu. Je to nová televize, je jenom na dálkový ovládání. Pane bože, to je on. Oprava televizí. Oprava televizí. Ano, máte ji rozbitou. Fakt? Takže jsem tady. Panečku, to je věc. Malá katastrofa, co, hochu? No jo, to je. Ale to se spraví, co by dub. Víš, jak by teď bylo mně? Jako bych ztratil kamaráda. Ale my jsme opraváře nevolali. Tak to teda máte oba šťastný den. Myslíte, že to spravíte hned? Už bude 6:30. Co se děje? V 6:30 začíná Pleasantvilleský maraton. Pleasantville. Bože, já ten pořad miluju. Sleduju ho léta. No to teď nejde. Mám v 6:30 rande. Hele, koho si vzala Micka na maškarní, když ten její dostal spalničky? Svýho tátu. Správně. A za co tam šel? Za princes Popelky. Fajn. A pamatuješ, jak Badovi zmizel bratranec, kterého měl hlídat? Jo. Do jakého obchodního domu šli? Do McIntyre's. McIntyre's? Ne, McIntyre's. Pamatujete? Chceš-li šaty pro muže, tak McIntyre's ti pomůže. No jistě. Poslyš. A co kdyby jsi vzal tenhle ten? Ten má větší sílu. Sílu? Jasně. Když máš velkou televizi, tak se musíš dostat do středu dění. Skvělý, berem ho. Děkuju. No tak já už půjdu. Za chvíli to začne. A taky přijde ten tvůj šamstr. Mějte se. Závody nebo prostě jen kolem bloku, tak jedině nový Pence Oil. Podrobné informace o programu. Zlato, jsem doma. Bezva. No dej to sem. Nech to. Tedy Mary Sue. Proč si nemůžu půjčit tvoje rádio? Už jsem neslíbila Betty Jane na celý víkend. Tak pust ho, tohle to je nejdůležitější chvíle mýho života. Tam... Hele, Jen, čekám na to celý rok. Mary Sue. No tak Davide, dej mi ho. Nedám. Máš smůlu, Mary. Saň, Badel. Tady je moje, vrať mi ho. Pro boha. Co se stalo? Ještě nevím. Ahoj pašáku, ahoj Micko. Měli byste jít, nebo přijdete pozdě? Co jsi to udělal? Nevím. Koukni se, jsem tak bílá. Pojďte se.